jsme tu na finském letišti v Helsinkách, let byl hodně rychlej, byli jsme tam asi za 2 hodiny z Prahy, což je podle mě docela dost crazy, ale teď nás čeká ještě jeden vnitrostátní let, letíme do Kusáma, hodně na sever, pár kilometrů od polárního kruhu. Takže teď si jdeme dát jenom nějakou sváču, porozlídnout se po letišti a potom letíme dál. Jakože nechci nic říkat, ale docela se tímhle s tím bojím letět. Vrtule, vole. Ready. My teď musíme tady po té modrý se dostat sem. Tak jsme dorazili do našeho ubytování, kde jsme jenom na první noc. A velmi mě zaujal finský koncept sprchy, což je prostě narvat na stěnu tohle a jako asi deal with it prostě, no. Tak jestli na tomhle 14 dní vydržím, tak by to mohlo být docela v pohodě podle mě. Den první. Mezi možný nebezpečí jsem ve své hlavě zahrnoval hlad, čili že nebudu mít co jíst, komáry, kterých by tady mělo být fakt hodně a kterých se bojím, elektřinu, která mi dojde, ale měla by to vyřešit solární nabíječka, alespoň pro můj telefon. A počítal jsem i s tím, že bude velký vedro, který možná ještě bude, ale s tím jsem fakt nepočítal. Je to, že se nevyspím kvůli chrápání mýho táty. Abyste rozuměli, můj táta hrozně hodnej člověk, ale nelze s ním spát v jedné místnosti, jo, pokud máte lehčí spánek jako já. Nicméně, co je tady fakt psycho, ale jakože hrozně moc psycho, je ten fakt, že nikdy nezapadne sluníčko, celý den i noc prostě svítí. Jakože je to tu krásný, ale vážně doufám, že budu moct říct, že první den byl nejhorší. Protože tohle s 20 kilama na zádech se tím úžasným baťuškem vyšlápnout horu je chuťovka. Každopádně můj vynález funguje výborně, už se mě na to lidi ptají, jak mi to tady sviští, mám to tady zapojený do powerbanky v ponožce, která se mi krásně nabíjí. No, zbývá než vyrazit dál. Už je tam. Takže ahoj, vítejte po pár dalších kilometrech. Toto je food review jídla zvaného hovězí jerky.
Zajímavý. Hodně slaný. V restauraci bych to nedal, ale jde to. Máme tady tohle úžasný vynález, který dokáže filtrovat vodu z jakýhokoliv vodního zdroje a jdeme ho vyzkoušet. Takový hudební nástroj, skoro bych řekl. Nejlepší věc proti komárům. Oheň. Tak jo, dámy a pánové, musím říct, že první den byl opravdu parádní. A ačkoliv byl hodně vysilující a furt tady teď slítají komáři, tak mám spoustu energie a připadám si jako, že prostě tu energii čerpám tady z toho dobrodružství, tady z toho všeho prostě kolem, z toho, že jsme úplně v jiný zemi, z toho, že tady téměř nezapadá slunce. Teď už je zhruba kolem půlnoci a tady prostě je to, jak kdyby bylo u nás v Česku 8 večer, takže fakt totálně crazy. A ačkoliv jsem dost unavený, tak jak říkám, ta energie mám pocit, že spíš jako roste, ale teď už půjdu pomalu spát, protože ten první den byl šílený. Ten první den, my jsme ušli sotva nějakých 10 kilometrů, ale jde o to, že máme 20-kilový bágly a vyšli jsme prostě horu, pak jsme šli do údolí, pak jsme zase vyšli horu do údolí, takhle pořád dokola. Oba jsme s tátou málem odpadli místy a už jsem pak na straně jenom došel do toho tábořiště, kde jsme teďka. A rozložil jsem si stan a půjdu asi chrápat, takže první den hlad dobrý, komáři nic moc, ale jde to. Zapálili jsme si oheň proti nim a ten tady konc nemám. Zatím z toho hrozně užívám, žádná krize nenastala, jenom budu hodně poštípaný asi a uvidíme se zase někdy příště. Tak když se koukneme, tak vidíme, že tamhle u té sjezdovky vpravo nahoře, jak je ten skokanský můstek, jsme včera vyšli. Když jsem jel na dovolenou do Finska, tak jsem všem lidem říkal, já pojedu uprostřed léta prostě na sever, vole, uteču tomu vedru, co tady je v Česku, bude tam 11 stupňů, budu si to užívat největším způsobem. Místo toho jsem tady, zatímco v Praze je třeba 23, tak tady je třeba 28. Potím se, za 5 minut mám promočený celý triko, 20 kg na zádech, nahoru dolů kopečky jak blázen. A čekám na tátu, který to jde celý ještě pomalejc než já. Takže to je update den druhý. Táta začíná pomalu uvažovat, že bychom to vzdali. Jsem zvědavý, jak to dopadne. Den je dneska 3. a jak moje síly, tak moje nálada jdou hodně dolů. Je to hlavně kvůli tomu počasí, který je fakt špatný.
vyhlídka na další 4 dny je prostě celý den slunce, ale jakože celý 21 hodin slunce. Jak jsem vám říkal včera, že táta přemýšlí o tom, že to vzdáme. Já tu myšlenku začínám docela podporovat za sebe. Jako nestíháme to tím tempem, kterým chodíme, jo. Vždycky já jdu třeba 4 hodiny, táta mě doběhne za další 4 hodiny, potom 4 hodiny spolu sedíme, pak jdeme dál. Mě akorát bolej nohy, jinak jako to udejchám a v pohodě, jako jasně jsem celý spocený, promočený a tak dále. Komáři mě serou, teď mi tady do kaká spadla moucha. To, co se dá dělat? Je to drsnější, než jsem čekal. Myslel jsem, že můj největší problém bude hlad s celým tripem. Připravoval jsem se hodně na to, že prostě budu vzteklej, že nebudu mít co jíst, že budu chtít sežrat celé naše zásoby, abych si ulehčil bagel. S tím vůbec problém nemám, já jsem si ráno dal kaši a jsem úplně v klidu. Ale mám velký problém s tím, že je prostě posraných 26 stupňů sluníčko. No. Typuju skokan hnědý podle zbarvení. Jestli je tu někdo lepší biolog než já? Zatím nejvíc luxusní jídlo, co jsme tady měli. Sýrová omáčka s reálným kuřetem z konzervy. Vítejte u mě ve Staru na konci 3. dne. Dneska to bylo zatím opravdu nejlepší. A jestli jste koukali ráno, co jsem říkal, tak se to otočilo opravdu o 180 stupňů. Dneska se šlo hezky, až na zasraný mouchy, teda ten bagel už mi nepřipadal ani tak těžký, byly to rovinky, byly to hezký štreky. Počasí bylo sice fakt shit, jakože teplo, ale foukal hezký vítr, takže tě se to dalo vydržet v pohodě. A já jdu teď už spát a jsem zdravý na zítra, takže zase zítra. OK, takže jsme v půlce dne, táta už odešel, já jsem ready to go, tady jsme měli krásný potůček, kde jsme si doplnili zase vodu. Tady můžete vidět můj bagel v jeho celé podobě. Je to docela makačka to vždycky zbalit, každopádně tady nahoře mám karimatku, kterou mám jakoby venku a tady dole mám stan, který s sebou táhnu. Ten stan je dost starý, což znamená, že je taky dost těžký. No a vevnitř už mám jídlo, elektroniku, v oblečení a takové ty nepotřebné věci. Určitě by se toho dalo sebou mít i míň a ten bagel by byl o dost lehčí, ale my jsme si řekli s tátou, že si napakujeme hodně jídla, já jsem si vzal hodně blbostí, máma mi napakovala sebou hodně blbostí, protože si úplně neuvědomovala, že to všechno budu táhnout na zádech. No a takže je to taková docela weight challenge, ale myslím si, že to vedro je daleko horší ještě. Že ta tíha toho baťohu, na to si člověk fakt zvykne, jo, ale na ty zasraný komáry a na vedro, na to si jen tak nezvyknete. Táta má teďka mega žízeň, já jdu napřed a on si myslí, že bude muset jít ještě třeba 3 kiláky k řece, ale zjistil jsem, že tady je potok, takže mu jdu natočit pití a překvapit ho. Vidíš to, ještě před chvílí jsme lezli na hory a teď si jdeme tady po asfaltce, jo. Wow. Asi jsem ale při své koupačce omylem sešel se stezky, takže je čas vydat se nazpátek a najít tátu. 20 minutes later. Dámy a pánové, teďka jsem zjistil, že jdu asi už 2,5 kilometru blbě. To znamená, že se musím otočit a s tady tím krásným baťuškem šlapat zpátky. No, nádhera. 20 minutes later. Konečně jsem tady. Hurá, přes most. Docela se to klepe, actually. Táta na konci mě fotí. Doufám, že nedropnu telefon. Ježiš. Nejdelší nepřetržitá chůze od té doby, co jsme sem přiletěli. Dámy a pánové, konečně se mi podařilo nafotit a natočit takhle zblízka. 2 soby, co se tady volně pasou.
Právě jsme dorazili do dalšího tábořiště a zrovna jsme si s tátou povídali, jak je to vlastně hrozně relativní, že si člověk v takovou chvíli, kdy sem dojde a nejsou tu skoro vůbec komáři a mouchy a hovada, tak si člověk váží i takový blbosti, jako je, že tu něco není. Chápu, že si člověk váží maličkosti, které jsou, ale aby si člověk vážil něčeho, co není, to dokáže ocenit podle mě fakt jenom člověk, který si projde něčím takovým, jako je finský peklo s komárama, protože to si jinak nedokážu představit. Je to čím dál tím lepší ta cesta a jak jsem byl hrozně pesimistický na začátku 3. dne, tak teďka už je to zase úplně o něčem jiným. Po včerejším koupání jsme to pořádně natáhli a dohnali jsme ty kilometry, které nám chyběly na začátku, takže teď už máme zase ve výsledku hodně slušnou rezervu. To fyzické vyčerpání už přechází taky do toho dlouhodobějšího stavu. Dřív to bylo prostě ty vole, dneska jsem po dnešku unavený, ale teď to je, už jsem po těch 5-6 dnech docela unavený, takže taky trošku jiný druh námahy, pořádně to baví, super. Jdeme dál, 6. den. Čau kámo, hele, můžu si k vám sednout tady? Jo? Tak dík. Sedmý den ráno, dneska se poprvé zatáhlo a začalo dokonce pršet, což mě vyhnalo ze stanu. Naštěstí je tady bouda, ve který čekáme, než to přejde, aby jsme se vydali dál do zákaznického turistického centra, který nás musí zachránit. Já mám zraněnou pravou nohu, na kterou kulhám, takže doufám, že dneska těch posledních 8 km ujdu v pohodě. Myslím si, že to půjde. Budu muset jít trošku přes bolest, ale půjdu pomalu, budu si dávat časté pauzy a myslím si, že to zvládnu a ve Visitor Centru potom už chillujeme minimálně pár dní a snad se tam zotavím. Zhruba půlka dnešní cesty je za náma a já už jsem mentálně totálně přepnutý. Necítím hlad, necítím žízeň, necítím skoro ani bolest v pravý noze. Dneska prší, takže to je hodně jiný. Normálně musím zastavovat každých 10 minut kvůli tomu, že jsem přehřátej, musím se vlastně usušit od potu. Dneska to nemusím dělat, přestože mám tu nohu zraněnou a jdu pomalu, tak dokážu jít delší úseky, delší dobu, což je super. Půlka cesty za náma, jdeme na jídlo, já vlastně už na ně ani nemám chuť, ani nemám hlad, nemám nic. Prostě už se chci dostat do toho Visitor Centra, který by měl být takový jako jurský park tady. A tam je už všechno dobrý, elektřina, jídlo a tak, takže držte mi palce. Včera jsme konečně dorazili kolem lehce před 6 do zákaznického centra Národního parku Oulanka. Když jsme přišli do restaurace 17:55, tak nám oznámili, že v 18:00 zavírají. Nicméně nechali nás tam chvilku sedět aspoň. Dal jsem si rebarborový koláč. Hnedka potom jsme přišli do chatky, kterou jsme si pronajmuli a od té doby moje tělo vyplo. Jediný, co mám chuť dělat, je prostě ležet a spát. Takový to, když jste prostě další dobu ve fyzickém stresu a pak už si jakoby dopřejete ten odpočinek a to tělo si řekne OK, I'm out, see ya. No, moje achilovka není o nic lepší, kterou jsem si natáhl asi před 3 dnama v tuhle chvíli, tak s tím sotva chodím,
Za žádným medikem jsem ještě nebyl, ale hledal jsem symptomy na internetu a zjistil jsem, že bych to měl mít nahoře a ledovat, taková ta klasická věc prostě. Takže bych měl doslova celý den ležet v tuhle chvíli, přestože máme před sebou ještě 2 dny cesty. Takže asi budu spíš prostě celý den ležet, abych se ještě nepodělal svoje zdraví a to je za mě už všechno, tak já jdu spát, čau. Na dnešní recept budete potřebovat mandle, burákové máslo, instantní kaši, borůvky a horkou vodu. Lehce promícháme, necháme 3 až 5 minut odstát a dobrou chuť. V životě jsem neměl lepší hamburger. We deal the time when we This is pick you the up. number? Yeah. Ja tämmöisellä oli sitten se. It was nice, Nice to meeting meet you. you. Thank you. Have a nice day. We would as like to finish the Karhunkeros trail next year or the next year, so we will meet again. well. Yes. Okay. Hope so. Hope so. Thank you. Okay. Have a nice day. Thank you. Bye bye. Bye bye. Lodičky jsou parádní, přivázal jsem si foťák k lodi popruhem, je tady na to přímo udělaná taková věc, asi to úplně není na foťák, ale využil jsem toho, aby mě nespadl dolů, takže teď jdu radši rychle odvázat. Odjeli jsme bouřkou. Přeplavali jsme řeku a dostali jsme nabídku na párek, takže znáte mě, no, nemohl jsem odmítnout. Yeah, boy. That's it. Ještě donedávna jsem byl člověk, který by klidně celý prázdniny strávil jenom doma, seděl a užíval si nekonečného luxusu a toho každodenního pohodlí. Hraní her, ale třeba i dělání videí mám hrozně rád a držím se jich i teď, když už jsem dospělý člověk, i když to některým lidem v mém okolí přijde nevhodný, protože je považují za čistě dětský záležitosti. Myslím, že ať už jste dítě, teenager nebo dospělej, ta správná motivace by nikdy neměla být neseď už u toho počítače a běž taky někdy ven, protože nás to všechno neskutečně baví a pak se tam přirozeně vytváří nějaký konflikt.
Myslím si, že ta správná motivace by měla být: pojď se mnou ven, já ti ukážu něco, co tě bude šíleně bavit a ty si pak sám můžeš vybrat, co budeš dělat dál. To je ale samozřejmě v dnešní době šíleně těžký, protože máme internet, máme možnost sehnat si jakýkoliv informace a v téhle době už ani mě samotného třeba nebaví každý týden jezdit s rodičema na chatu, kde to znám, a dělat pořád to samý dokola. Co mě ale neskutečně baví, a hlavně poslední dobou a na téhle dovolený, jsou neznámé věci a výzvy. Postupně zjišťuju, že i když je to nepohodlný a někdy těžký, výzvy a překonávání sebe sama vytvářejí ty nejkrásnější zážitky. Miluju flákání se u moře, jen tak si ležet na pláži a nic nedělat a o všechno mít postaráno. Ale tahle nelehká dovolená ve Finsku je něco, z čeho jsem si odnesl snad nejvíc nezapomenutelných zážitků, co si pamatuju. Bylo to doopravdy skvělý a já věřím, že z velké části tomu tak bylo i kvůli tomu, že to bylo tak zatraceně těžký se na ty kopce vyškrábat. Co dalšího jsem si odnes a za co patří velký respekt mýmu tátovi, je, že na výzvu musí být člověk připravený. A v případě, že se něco nepovede, mít ready plán B. Když jsem si totiž zranil nohu a my měli ještě pár dní pochodu před sebou, spoustu lidí by se na mém místě pokusilo výzvu dokončit. Pro mě je ale ohrožení zdraví limit, přes který nejdu, i když bych mohl. Mám totiž ke svému tělu velkou úctu, vím, že ho mám jenom jednou a pokud si ho zraním, další mít nebudu. A proto si ho taky snažím většinou úspěšně držet v jednom kuse. A z toho důvodu jsem rád, že nás díky tátovýmu plánu B moje zranění absolutně neomezovalo a mohli jsme si naplno užít i zbytek pobytu. Tohle bylo poprvé, co jsem byl ve Finsku, poprvé, co jsem byl na světě severněji než v Německu, poprvé, co jsem letěl 2 různými letadly za den, poprvé, co jsem byl pod stanem déle než 4 dny v kuse a poprvé, co jsem si řekl, že to celý stojí za dokumentaci. Jak pro mě, tak pro vás. Doufám, že se vám to celý líbilo a pokud jo, tak mi určitě napište komentář. A pokud ne, tak taky. Uvítám jakýkoliv feedback a moc se na vaše reakce těším.